Žaluzie plizé patří mezi moderní dekorativní látkové stínění. Jedná se o látkové žaluzie. Plizé žaluzie vyrábíme na míru a díky široké barevné škále látek určitě uspokojíme i toho nejnáročnějšího zákazníka. Plizé žaluzie ovládáme tahem za profil pomocí madélka, anebo klasicky šňůrkou, anebo řetízkem, jak u ostatních standardních žaluzií. Výhodou plizé žaluzie je jejich variabilita ovládání. Plizé žaluzie můžeme také kombinovat ze dvou látek. Efektivním stíněním je kombinace látky průhledné s neprůhlednou. Nosní profily k plizé žaluziím lze dodat v různých barevných kombinacích.